Přeji vám pěkné odpoledne na našem Míchovolickém kyně. Já jsem Ondřej Hofman, starosta města, kterým ještě nikdo nezná, zde v našem regionu. A jsem velmi rád, že se tu potkáváme a po včerejší konzultaci k náměstí, kde mi říkali, že přijde maximálně 50, je to do klubu, šlo 120, tak jsem dneska rád, že se zde vidíme v kyně, protože nás to skoro 150 nebo 40, a jinak bychom se nedošli. Chtěl bych vám na začátek poděkovat, že jste přišli. Já jsem psal tu úvodku do Camelotu na listopad a byl jsem tam dvě části. Jedna byla, nebo které byly nazvány Nyní je vaše šance. Ta první část směřovala k tomu, že nyní je vaše šance se vyjádřit v budoucnosti Mnichova Hradiště. Protože začínáme se strategickým plánem pro rok až do roku 2026. Na 10 let budeme plánovat vizi Mnichova Hradiště. Teďka půl roku budete moc stále chodit, konzultovat, nabízet svoje názory a říkat, jak město má za 10 let vypadat. Tomu jsem věnoval to první část toho úvodníku. Druhá část toho úvodníku byla věnována tomu, že vaše šance se nejenom vyjádřit k budoucnosti, ale i k minulosti. K tomu podívat se na minulost, o které se třeba bude mluvit dnes a říct si třeba, jaký význam má pro současnost. A proto se dnes setkávám. Když jsme připravili toto setkání, tak nemůžu říct, že by bylo bez obav. Bylo plné obav a je stále plné obav a myslím si, že i dnešní den to hodně samotné umocňuje, že ten, o kom se budeme bavit, se zásadně stal symbolem a rozdělil možná někdy, nebo dneska je možná to vnímáme tak, že máme tu rozdělené tábory, jedni říkají to a jiní ono, a málo kdo má chuť diskutovat o tom, jestli to možná není někde cesta podívat se na to nejenom čím díle, ale jinak. A proto byla ta příprava plná obav. A samozřejmě i to současné setkání mě zbuzuje to, že mám obavy, jak to dopadne, ale věřím, že dobře, protože máme chuť se o tématu Jana Švermy bavit a o jeho příběhu. Jsou zde také mezi námi nesvážení hosté, které bych chtěl pozdravit. Vítám tady pan senátora Jermáře, je mezi námi věrku. Pana poslance Grospiče mezi námi, dobrý den. Je to také pan radní, pan Horčička ze Středočeského kraje. Je zde taky mezi námi několik místostarostů, pan místostarosta Vína, pan místostarosta Krolac, vítejte oba dva, pan bývalý místostarosta, pan současný místostarosta. A možná jsem na někoho zapomněl, nebo jsem nevěděl, že přijde. Pokud mezi námi někdo takový je, tak vítejte také. Ze zákonodávců, činí v samosprávě současných či minulých. Jsou zde mezi námi také významní hosté, kteří jsme dneska přizvali. Přizvali jsme je proto, protože jsme se rozhodli, že chceme nahlédnout na téma a na osobnost Jana Švermy jako ti, kteří nejsou zatíženi brýlemi místního člověka, jako ti, kteří nevnímají to téma jenom emočně a emocionálně, ale ti, kteří jsou schopni se podívat na příběh Jana Švermy z hlediska faktů a z hlediska dějin. Je zde několik historiků a já se strašně vážím to, že se povedlo, jak by se řeklo lidově, takové, já to řeknu na čepice, já se bojím tady, takové kapacity, které dneska my se s námi máme, většinou se potkávám na Univerzitě Karlově a nedoufal jsem to, že by se mohli sejít na jednom metru čtverečné v takové koncentraci v Mnichově Hradišti. Takže z toho mám velkou radost a nebudu jedný představovat, že to není moje role, bude to za chvíli role kolegy Václava Holase a především kolegy moderátora a i člověka, kterého znám už nějaký čas a jsem velmi rád, že si udělal taky čas. Ho představíme za chvíli. Ale abyste měli trošičku napětí, tak vše řekneme i za chvíli. Ale je to ještě jeden velmi významný host, kterého bych chtěl představit a kterému bychom chtěli poděkovat za účast. Tím je vnučka Jana Švermy, paní Kopoldová, paní doktorka Kopoldová. A
předával již Václav Holas, ne protože by se starosta bál, ale protože ti, kteří si řekli, že má chuť, že má chuť a má smysl otevřít to téma, o kterém možná někteří z nás se nechtějí bavit, nebo je pro nás složité se bavit, tak jsou pracovníci muzea, pan Jan Ruko a pan Václav Holas a také myslím, že přispěla Linka Procházková. A potom i taková malá pracovní skupina, teď nebudu jmenovat všechny, že bych určitě někoho zapomněl, kteří si řekli, že má cenu se o tématu Jana Švermy bavit a pojďme to zkusit s nějakým odstupem, tak aby jsme se zde nepohádali a přitom si řekli, jak to téma dnes upořit. To je asi vše, co mám ve svých poznámkách a protože mluvím často před vámi, tak přestanu mluvit, že je tu čas vymezený pro někoho, kdo tu je méně a je mnohem způsobilejší mluvit na toto téma. Než se k tomu tématu všem dostaneme, tak bych požádal Václava Holase z Městského muzea Mnichova Hradiště, aby uvedl, protože jsme v kině, jeden krátký film, potom dále předal slovo již zástupcům z těch předních historických ústavů a institucí. Přeji vám pěknou diskusi. Tak já děkuji za slovo. Já dřív, až ještě uvedeme ten film, tak já bych chtěl uvést ještě tu výstavu, kterou jste vlastně viděli, nebo máte možnost vidět v tom vestibulu muzea. Nás vlastně k jejímu uspořádání vedlo to, aby jsme vlastně mohli mít nějaký jakoby historický základ pramený, nebo tak nějak to říct, protože se vlastně už muzeu domníváme, že možná mladší generace už vůbec neví, kdo to byl Jan Švermo. Proto jsme se snažili vlastně najít dokumenty, které by, nemůžu říct na straně, ale dobové dokumenty, které by vyprávěly jakýsi jeho životní příběh. Na těch tabulích tam vidíte, vlastně jedna z tabulí vypráví o tom, z jaké rodiny pocházel, druhá tabule se zabývá tou jeho činností za první republiky, a pak tou jeho vlastně odbojovou činností. A poslední, možná taková nejvíce kontroverzní pro nás je vlastně tabule, kterou jsme nazvali druhý život Jana Švermy. To všechno je vlastně takový materiál pro vás, pramený, na kterým se dá přemýšlet. Ta výstava by měla vzbuzovat hlavně otázky, to byl náš cíl. Jinak teďka už bych promluvil k tomu filmu, který uvidíme, ten film. Máme obrovskou radost, že ho můžeme dneska uvést, protože možná to málo kdo ví, ale naše muzeum vlastní, si myslím, poměrně slušný filmový materiál, se ho snažíme postupně digitalizovat a je pro nás velkým potěšením, že dnes si něco z toho můžeme pustit. Ten film byl natočen přesně před, rychle počítám, 70 let. Tady v Mnichově Hradišti, co k němu říct, on se pak, určité výstřičky se objevily v různých pak jiných státních filmech, ale my si myslíme, že ho možná ještě nikdo neviděl, tak proto to je pro nás i významný. To, co na tom filmu uvidíte, to je němý film, takže tam vlastně podkres hudební, který jsme tam doplnili, aby to nebylo takové statické, ta hudba tam tedy nepatří. A jinak tam budete moct vidět vlastně celý ten průběh toho pohřbu. Ten pohřeb začínal v Sokolovně. Postupně, když byly dány všechny vojenské pocty, tak se přesunul před rodný dům Jana Švermy, před dnešní základní školu umění. A odtamtud šel přes náměstí do ulice Jiráskovy, kde vlastně zabočil na hřbitov a šel k té hrobce. Na tom filmu také můžete vidět spoustu významných osobností tehdejšího politického života. Můžete tam vidět například Zdeňka Nejedlého, Rudolfa Slánského, aby tady napovídají z první řady. Je tam patrný Klement Gottwald, takovéto osobnosti před ním vlastně tu byly. Ale v druhé řadě je tam vidět i rodina Jana Švermy, dcera Jiřina, manželka Marie. Já tedy poprosím režii, aby nám ten film pustil už.
asi nemá cenu dále mluvit a přeju vám příjemný zážitek tady. Thank you.
Takový, že vlastně můžeme tam vidět, no tak hradiště ještě vypadalo dříve. Tam můžeme tam vidět starou Sokolovnu, vlastně starou podobu Jiráskové ulice. Ten sbor, co tam zpíval před školou, to byl pěvecký sbor Smetana. Já ještě tady mám takový dluh, chtěl bych ještě říct, že s tou výstavou nám taky hodně pomohlo Národní archiv, který nám poskytl řadu pramenného materiálu. Takže to bych chtěl poděkovat panu Křesťanovi za to. A teďka už taky bych rád poděkoval ještě tedy Ústavu pro studium totalitních režimů panu Jaroslavu Neibertovi, že se věnoval zdejší mládeži a zkusil jí položit vlastně otázku, kým je pro ně Jan Švenoma dnes, pro dnešní mládež. Vlastně výsledky z toho můžete vidět na tom posledním kolu, který je ve vestibu. A už bych teďka předal slovo panu magistru Matějkovi z Ústavu pro studium totalitních režimů, který se vzal za své, že by ten dnešní den moderoval. Takže mu děkuji za to. Dámy a pánové, děkujeme za pozvání, děkujeme za spolupráci při přípravě této akce z městu i muzeu v Mnichově Hradišti. Já jsem Ondřej Matějka, pocházím z pracovních ústavů pro studium totalitních režimů a my jsme byli požádáni, abychom podpořili cosi, co se dá nazvat jako demokratická diskuze o odkazu Jana Švermy. Je to něco, co nějakým způsobem probíhá, ale je to asi poprvé, co v dispozice vedení města probíhá tato debata v podstatě v takovémto velkém rámci. A my v ústavu, a myslím, že i ostatní jistěnici, tak jak tady sedíme, jsme toho názoru, že soudové dějiny jsou vlastně nikdy nekončící diskuzí o nich. Je to nějaký proces, který nelze nikdy s nějakou konečnou platností uzavřít a rozhodně ani o něm nelze vynášet nějaký jednoduchý autoritativní soud. Proto já mám za to, že třeba ústav, který byl zřízen pro to, aby zákonem bylo vetknuto poslání napomáhat reflexi našich moderních dějin, zejména zkušeností diktaturami jako švédskou komunistickou, tak máme za to, že to, jak se to má dělat, je právě trvalá diskuze o všech stránkách, které to se tady se má. Tak jsem moc rád, že se dnes Mnichově Hradišti i na odkazu Jana Švermy něco takového může realizovat. Důležité je, že ta debata probíhá v místě spolu s vámi, tak jak nám bylo řečeno, tak většina z vás je tady z místní Mnichova Hradiště. Záru slyšíte? Špatně. A, dva. A vy se nám nepadá? Jo. Dobře. Teď už je to lepší. No. Tak já jsem... Zamávejte, když to bude špatné. Jo. Takže to znamená, že je potřeba mluvit úplně přímo do mikrofonu jako zpěvák, tak se pokusíme
do toho mluvit. Takže říkal jsem jenom to, že je důležité, že budeme debatovat o té minulosti, protože jiný přístup k tomu vlastně není. Ačkoliv můžete mít pocit, že tady teď sedí zástupci v podstatě všech nejvýznamnějších historických ústavů této země, ať už je tady náš ústav samozřejmě, prostě do totalitních režimů, tak jako Prákosník sedí po mé levici, tak zastupuje Filozofickou fakultu, Ústav pro hospodářské a sociální dějiny, napravo kolega Kokoška, který působí jednak v našem ústavu, tak zároveň Ústav pro soudobé dějiny, vlevo zase kolega Křesťan, který působí v Národním archivu, kde jsou všechny ty nejpodstatnější archiválie k tomu, o čem se budeme dnes zabývat, a úplně napravo zase kolega Kočka z Historického ústavu. Takže tady jsou všechny ty ústavy zastoupeny. A navzdory tomu nemůžete teď čekat, že vám někdo řekne, jak to vlastně bylo, a že se dneska dozvíte, co je to správné řešení. Jo? Kvůli tomu nikdo teď nepřijel, abych z Prahy nebo z jiného centrálního místa přijel vám říct tady do Mnichova hradiště, jak to s tím Šarmou vlastně bylo, anebo má být. Tou posledu lze rozhodnout jedině nějakou debatou a v tom, jaký vy máte mít postoj Mnichova hradiště ke Šarmovi, tak to je na vás, to je na té debatě, kterou my tady povedeme, a úloha těch ústavů je svou autoritou tu debatu podpořit a ne nějakým způsobem rozhodnout nebo finálně, určitě ne finálně. To bych považoval za důležité na úvod říct, že patří k povaze těchto citlivých otázek soudobých dějin, jako je třeba odkaz Jana Švermy, to, že prostě nelze nějakým autoritativním způsobem rozhodnout. To, jak to bude teď probíhat, řeknu rovnou, aby nebyla nějaká nejasnost. Nejdříve všichni ti hosté, kteří jsou se mnou na pódiu, budou mít příležitost krátce, v několika málo minutách, říci svůj postoj k Janu Švermovi. Má to jakousi vnitřní logiku. Začneme u pana Jermáře, který je nejenom místní senátor, ale také historik, a začne s rodinnými kořeny Jana Švermy, které samozřejmě leží zde v Mnichově hradišti, a poté půjde tak, jak Jan Šverma procházel několika různými kapitolami našich moderních dějin ve 20. století, od 30. let přes válku až do toho poválečného období a i do toho jeho života po životě. To by mělo trvat nějakou dobu, doufáme, že přiměřeně dlouhou, a poté bude příležitost pro vás, pro otázky, ale i samozřejmě pro diskuzi a pro vaše názory. Takže rozhodně dostanete příležitost a bylo by dobré, kdybychom třeba tu úvodní část udrželi koncentrovaně na pódiu, abychom nestráceli čas tím, že budeme to různě přerušovat, ale potom, věřte, dostanete prostor a bude možné se naprosto svobodně, aspoň jak já věřím, k tématu Jana Švermy vyjádřit. A teď už bych poprosil pana Jermáře o jako poznámky ke Švermovi. Děkuji, takže já vám přeji hezký podvečer a moje vystoupení bude krátké a bude také taky trochu osobní, protože jsem měl možnost téměř před 30 lety se seznámit s rodinou Jana Švermy, jak ještě s paní Marií Švermovou, tak ale především s dcerou Jiřinou i jejím manželem, a měli jsme možnost často diskutovat o osobnosti Jana Švermy, vůbec o politických problémech, a moje poznatky z toho jsem se snažil nějakým způsobem také i zachytit, ale co jsem také rád, že se podařilo v roce 95 natočit i dvouhodinový takový amatérský záznam vzpomínek právě paní Jiřiny Kopoldové i jeho manžela Bedřicha. Ale možná ještě teda, než se vrátíme k těm kořenům Jana Švermy, tak trochu můj postoj k osobnosti Jana Švermy. Já ho samozřejmě řadím mezi významného levicového intelektuála, že to byl člověk nesmírně vzdělaný, jazykově vybavený, stejně tak jako jeho předkové, ale i jeho potomci. A i když nemusí všichni samozřejmě souhlasit s některým jeho postoji třeba ve 20. letech, tak si myslím, že má důležité místo mezi rodáky Mnichova hradiště a přál bych si, aby tomu bylo tak nadále, abychom nehodnotili vše jenom černobíle, ale i tu dobu, v jakém kontextu byla. A myslím si, že právě v tom roce 35 a následujících letech mě je právě Jan Švermá velice blízký, protože jeho postoje jsou mi blízké a myslím si, že sehrál významnou úlohu jednak takovéto snaze o vytvoření lidové fronty, ale i podpoře prezidenta Beneše
a dalších věcí. Ale o tom budou samozřejmě mluvit povolanější osoby, které jsou tady vedle mě. Víme o tom, že samozřejmě Jan Švermáč, ačkoliv nežil dlouho v Mnichově Hradišti, tak se zde narodil v roce 1901. Jeho otec byl advokát, rodák z Horní Bukoviny, z velkého statku, z jednoho největších, právě v Horní Bukovině, tam na návsi číslo 19. A Švermovi právě v tomto statku žili už od roku 1783, kdy se tam přiženil jeho třikrát prapradědeček z Pírova, což je také vesnice nedaleko Mnichova Hradiště. Otec Jana Švermy, jak jsem říkal, byl advokátem, byl také starostou Mnichova Hradiště krátce, byl významným členem jak zdejšího ochotnického spolku, tak také i Sokola. A traduje se o něm, a je to i v mnohých vzpomínkách, že to byl člověk, co ačkoliv, dá se říct, poměrně majetný, tak byl, měl velké sociální cítění, často zastupoval lidi jako právník za malou odměnu nebo i bubukně zadarmo. A možná i tyto postoje se pak vlastně promítaly v osobnosti Jana Švermy. Matka Jana Švermy, Marie Rozená Hendrichová, právě pocházela z toho domu, kde se Jan Šverma narodil. Její otec Jan Hendrich byl železničním inženýrem, dá se říci také poměrně na tu dobu člověk i majetný, protože i ten dům byl poměrně velký, byla to i zemědělská usedlost. A tam se právě dědeček Jana Švermy přiženil, když si tedy vzal za manželku Ludvíku Blumovou. Jejíž otec byl také stavebním inženýrem, to znamená na tu dobu, to už jsme vlastně před první polovinou 19. století, takže to byla osobnost poměrně významná. Takže z těchto, dá se říct, poměrně majetných poměrů Jan Švermy pocházel a možná ještě krátce i k jeho rodině. Víme, že téměř všichni jsou pohřbeni v hrobce té, která je na Mnichovohradišťském hřbitově, která byla nedávno prohlášena i kulturní památkou. Ale v té hrobce není pohřbena jenom blízká rodina Jana Švermy, ale dá se říct, že je tam poměrně hodně lidí. A proto si myslím, že i to místo je velice významné. Nejenom proto, že tam jsou pohřbeni dva starostové Mnichova Hradiště, protože i prastrýc Jana Švermy, pan Valenta, byl starostou Mnichova Hradiště, ale především je tam pohřbeno 6 účastníků druhého odboje za druhé světové války. Takže si myslím, že to je místo velice významné. A jak jsem říkal, osudy celé rodiny Jana Švermy byly, dá se říct, ne vždycky tedy byli na vrcholu, spíše zažili hodně pádů, ale také opět si myslím o tom budou mluvit lidé, kteří sedí zde vedle mě. Ale chtěl jsem říct, jak jsem měl možnost poznat dceru Jana Švermy, jejího manžela i jejich dceru, tak jsou to lidé, kteří pokračují v té tradici lidí s sociálním cítěním, to znamená, měli vztah k lidem potřebným, k lidem nějakým způsobem strádajícím a nemusí to být vždycky jenom hmotně. Takže za to bych chtěl i rodině Jana Švermy poděkovat a mám i sám vzpomínku na to, když často jsme se tam setkávali, jak už v pražském bytě nebo zde v Mnichově Hradišti, tak jak Jiřina Kopoldová a její manžel velice rádi diskutovali, především s mladými lidmi, znali jejich, chtěli znát jejich názor na veškeré veřejné dění, na politiku, na všechno ostatní. A musím říct si, že jsem je poznal jako lidé, kteří uměli naslouchat, kteří neprosazovali svůj názor a i proto jsem si jich velice vážil a vážím. Takže asi tolik a více pak samozřejmě vám můžeme si potom popovídat, tak to bude prostor do diskusy. Takže pokud mohu pár slov přidat, já zcela otevřeně řeknu, že jsem byl povolán spíše jako náhradník pro případ, že by pan senátor se nemohl vzhledem ke svému bohatému programu zúčastnit této akce. Takže já doplním jenom pár slov, protože jsem měl původně mluvit vlastně o stejném období. Jenom chci potrhnout to, že Jan Švermy vlastně pocházel zde z prostředí, dalo by se říci, té místní honorace. Čili je to určitě takový podnět pro nás, jaké byly vlastně motivy těch lidí, kteří byli dobře situováni k tomu, že se přiklonili k onomu radikálně sociálnímu hnutí. Víme, je to třeba otázka úlohy intelektuálů v socialistickém a v komunistickém hnutí. Ona se traduje se takový
lídrovi Josefa Steinera, což byl předseda sociální demokracie z přelomu století, který říkal, že každý intelektuál musí být vlastně třikrát vykopnut ze strany a teprve, když se po třetí vrátí pokorně do řad té strany, takže vlastně tehdy teprve se stane tím právoplatným členem. Intelektuál to vlastně neměli jednoduché, ale Jan Švarma si dokázal prostě získat důvěru. Pan senátor tady zmínil správně ony devízy, které z toho období dětství si Jan Švarma přinesl vlastně do dospělosti. To je především nějaké to sociální cítění, které vyrůstalo z onoho rodinného prostředí. Také je potřeba zmínit jeho strýce Václava Švarmu, což byl lékař, který byl také takovým lidumilem a pomáhal lidem. Proto Jan Švarma taky přišel z Prahy, zřejmě pod jeho vzorem začal studovat původně lékařskou fakultu, až přišel na fakultu v právnickou. Švarma patří k někomu Hradišti určitě. Ze všech těch důvodů, které tady byly řečeny, s městem si udržoval styk i v době, kdy už byl vlastně v Praze. Účastnil se i života místní mládeže. No a jak jsem už teda zmínil, studium dokončil v Praze, maturoval tam, potom přišla lékařská fakulta a fakulta právnická. Tu vlastně opustil v roce 1924 na pokyn organizačního tajemníka KSČ Bohumila Hýlka, kterého my potom známe jako onoho rivala Klementa Gottwalda v roce 1929. To byl postup celkem obvyklý, že studenti byli povoláváni vlastně těsně třeba před složením státnic do služeb aparátu. Švarma se v Praze zapojuje do diskuzí levicového hnutí, zejména Mezinárodního marxistického sdružení akademiků, a členem komunistické strany se stal v roce 1921. Z toho období mládí a dětství ještě chci zdůraznit to, že se nám tam vyjevují určité povahové vlastnosti, které on si sebou nesl. Takový ten pocit prostě solidarity s lidmi. I rysy, které ho odlišovaly, myslím, od některých vedoucích představitelů komunistické strany, on nikdy, myslím, neměl takovou tu dravost, jakou měl třeba Klement Gottwald nebo Rudolf Slánský. A naprosto se nedá, myslím, srovnat třeba s Václavem Kopeckým, že, který dokázal demagogicky okamžitě obrátit názory, kdykoliv to bylo pro něho výhodné. Ve vzpomínkách Marie Švarmové si čteme, ona dokonce na to vzpomínala, napsala, imponovalo mi, jak byl zdrženlivý, napsala, to je, myslím, důležité. No a chci ještě zdůraznit něco. U Jana Švarmy vidíme takovou tu romantickou vizi nekonečného boje o nápravu společnosti. V dopise Marie ze 20. let napsal: ta řeka života již bouří celou duši, žene tě dál a dál. Žádné pláně nejsou jí dosti široké, aby je zalila. Žádná překážka není stojí zdržeti. Přežene-li se přes jednu, valí se její vlny dál a dál. Je to takový zatracený, divoký život. Snad krásné ho cítit, ale někdy těžko nést. Takže krásné cítit, těžko nést. To mi, myslím, vyjádřeno celé to dilema tehdejší mládeže, revolucionářů, kteří se dali na tuhle cestu, a kteří jakoby tušili, že ten úděl může být velice těžký. To jsou, jak kdyby ta slova byla obsána někde z nějakého románu Maxima Gorkého nebo Romana Rolanda. Čili my bychom se měli dokázat asi cítit i do určité té mentality těch lidí, do doby, které žili, a do nadějí, které sdíleli. Děkuju. Já se pokusím, budu takhle slyšet, nebo musím mít tady mikrofon, já se s ním nikdy necítím příliš dobře, ale půjde to bez něho? Ano. Čili mým úkolem bylo zamyslet se nad Janem Švarmou a jeho působením v období první Československé republiky. Některé informace už tady o tom padly a myslím si, že není
úkolem nikoho z nás, aby jsme tady přednášeli jeho životopis, ale spíše všichni se tady scházíme kvůli tomu, aby jsme si položili otázku, proč má vlastně smysl tady na Jana Švernu vzpomínat a jestli tady to zasluhuje či nikoli. Přičemž když jsem se zamýšlel nad tím, jak se s touto otázkou vypořádat, tak mě napadlo následující, že vlastně existují různé roviny vzpomínání. První je ta, do které já těžko můžu nějak hlouběji zasáhnout, to je ta lokálně patriotická, regionální, že on pochází z rodiny, je významným rodákem, z rodiny, která je dlouho, můžeme říct, po staletí spjata tedy s tímto krajem a těžko to lze přejít nějakým mlčením. Druhá rovina vzpomínání je, řekněme, stranická. On je od 20 let spojen s komunistickou stranou Československa a do svých 30 let se vypracuje do nejvyšších pozic v aparátu a KSČ, nebo respektive tady obecně příslušníci komunistického hnutí mají jistě spoustu důvodů na něho vzpomínat, protože, jak už naznačili kolega doktor Křesťan, tak on je v řadách těch meziválečných komunistů v mnoha směrech specifický a jedinečný. Ona meziválečná KSČ byla v mnoha směrech zvláštní v rámci světového komunistického hnutí, nejenže byla extrémně silnou stranou, nejen ve volbách, ale ve 20. letech i co se týká členské základny, tak to vlastně byla nejpočetnější strana v relativních číslech komunistická na celé zeměkoule. Další zvláštnost spočívala v tom, za co byla vždycky i Kominternou z Moskvy oceňována, že byla nejvíce dělnickou stranou, čili intelektuálové tam měli relativně velmi nízké podíly a proto možná taky Šverma tam vyniká, tedy jako určitá zvláštní osoba, protože on skutečně tím originálním intelektuálem byl a to ukázal vlastně už jako poměrně mladý kluk v těch 20. letech, že komunisté byli velmi často ze strany pravicových stran nacionalisticky orientovaný, napadání za to, že vlastně vyznávání marxismus a Marx nikdy neměl Čechy rád a teď vytahovali různé úryvky z Marxových děl, obzvláště z doby revoluce 1848, kdy on proti tomu českému národnímu programu skutečně vystupuje velmi ostře a nenechá na Češích suchý. A Švermovi, jakožto jednomu z nejvzdělanějších členů, připadl úkol tedy, aby vlastně tu marxistickou doktrínu očistil a ukázal, že vlastně Marx není žádný protičeský člověk, ale že tedy jeho ideologie měla sloužit emancipaci Čechů stejně jako jiných národností a tamhle ten jeho spis o Marxovi a české otázce, to je, řekl bych, snad použil příliš silný slovo klenot, ale z té produkce intelektuální, kterou komunistická strana v průběhu 20. let vyprodukovala. No a pak je ta třetí rovina pro všechny asi nejzajímavější a zároveň nejkontroverznější a to je tedy vzpomínání na Švermu jako součást národních dějin. Že národní dějiny jsou vždycky konstrukcí, že existuje určitý více či méně pevný konsenzus v rámci té společnosti, na co budeme vzpomínat, na co nebudeme vzpomínat a na co budeme vzpomínat pozitivně a na co negativně. Pokud se pohybujeme na tom poli meziválečních dějin, tak vlastně o Švermovi má smysl z hlediska tedy celkového národního vývoje smysl začít hovořit vlastně až ve 30. letech, dokonce bych řekl až v polovině 30. let a to z následujících důvodů. Přestože on už je od roku 1929 se pohybuje v nejvyšších patrech strany, tak vlastně nijak nevyniká a nemá vlastně ani možnost, protože nemá politické funkce až do 35. třeba v Národním shromáždění a podobně, tak on vlastně do té národní politiky nemá možnost nějak zevnitř zasáhnout. A zasáhne do ní až tím způsobem, a to je tohle téma se nám sem asi několikrát vrátí v té diskuzi, vlastně v letech 1934 až 36. Jo, protože zaprvé v tomto období dochází ke změně taktické linie celého komunistického hnutí ve světě. V létě 1935 proběhne 7. kongres Kominterny, který vyhlásí novou taktickou linii Lidové fronty a Šverma nejenže
patřil tedy k nadšeným stoupencům téhleté koncepce, která spočívala jednoduše v tom, že vlastně do té doby komunisté sledovali teorii sociálfašismu, že vlastně úhlavním nepřítelem má být sociální demokracie, protože ona zrazuje zájmy dělnictva, protože participuje na koaličních vládách a označovali je kvůli tomu za sociálfašisty. A ta Lidová fronta spočívala v tom, protože v té polovině 30. let už bylo jasné, jak velké nebezpečí číhá tedy na té pravé straně politického spektra, tak ta Lidová fronta spočívala v tom snažit se o spolupráci tedy antifašistických stran proti hrozícímu fašismu. A k téhleté politice se právě Šverma hlásil a na základě pramenů nemůžeme pochybovat o tom, že on se k tomuto názoru nepochybně hlásil ještě dávno před tím rokem 1935 a nedosvědčuje to jenom tedy jeho paní Marie Švermová ve svých pamětech, kdy tam připomíná, že tedy mnohokrát si s tímhletím lámali hlavu, že vlastně postup německých komunistů umožnil nástup Hitlera a podobně, že nebyli ochotni důsledně spolupracovat se sociální demokracií. Nicméně na druhé straně Šverma byl vždycky bolševik. Teď myslím bolševik v tom dobrém slova smyslu, že prostě byl loajální člen strany, která byla stranou profesionálních revolucionářů a v porovnání tedy se svým kolegou Josefem Gutmannem, který to prostě v roce 1933 nevydržel a přišel na veřejnost s kritikou toho, že celé komunistické hnutí v boji proti fašismu postupuje naprosto nesmyslně. Tak Šverma byl vždycky loajální straník, disciplinovaný a vlastně tohle to nikdy neudělal. Třeba, že nepochybně se mu stejné myšlenky honily hlavou. Jo? Čili mě to taky napadlo, když jsem koukal před radnicí na tu tabuli, kde se asi i někteří přítomní z vás vyjadřovali vzpomínání na Švermu, tak tam vlastně rezonovaly dvě témata. Za prvé, že teda byl komunista, a to on skutečně byl, a je to komunista toho tvrdého ražení, že on skutečně je loajální a i když s tou stranou nesouhlasí, tak drží její linii. Jo, a zároveň druhé téma, které tam vystupuje, že byl vlastenec. A to je právě záležitost té poloviny 30. let, kdy vlastně v rámci té Lidové fronty ta nová taktika umožní komunistickým stranám to, že vlastně mohou bojovat za národní sebezáchod. V té doktrině sociálfašismu to dost dobře nešlo. Jo, a ono to konvenovalo tomu Švermovu přesvědčení a navíc on se tehdy dostane vlastně do faktického vedení KSČ, protože když v roce 1934 vydá KSČ leták proti Masarykově volbě prezidenta, ne Masaryk, ale Lenin, no tak aparátu Československé republiky už dojde trpělivost a vydá na Gottwalda Krostáře Štětku a nevím, jestli ještě na někoho dalšího zatykáč a Gottwald zmizí na čas v emigraci, čili Šverma spolu se Slánským jsou potom faktickými a ještě se Stanislavem Budínem, který velmi barvitě ve svých pamětech tohleto období popisuje, tak oni jsou faktickými vůdci té KSČ a oni vlastně začnou uskutečňovat velmi opatrně tu taktiku Lidové fronty ještě dávno předtím, než tedy to vyhlásí kongres, 7. kongres Komintern. Jo, čili na tomhletom místě já bych asi to moje expoze skončil, protože myslím, že ho přetahuju výrazně a předal tedy slovo kolegovi Kokoškovi, který asi k tomu jeho vlastenectví a nakonec vlastně oběti tedy v protifašistickém odboji bude věnovat pozornost. Já si tím potřebu se hlavně vrátit do těch 30. let. Tady více na ně je nutné říci, že je třeba říci, já to zkusím teda, já ten sál nepřičím. Moc ne. Já to zkusím na vás. Jo, tak já jsem se vrátil těch 30. let, chtěl bych říci jednoduchou tezi. Vlastně Švermovy osudy odrávějí především dějiny KSČ a tam, kde se vlastně dějiny KSČ promítají s dějinami Československa, tak tam vlastně vždycky Šverma představuje
ty styčné body. Pokud jde o ty 30. léta, tak vlastně asi důležité si uvědomit, že pokud vlastně někdo vrací KSČ do toho národního proudu, do očí tomu ohrožení, kde jsou Německa, tak to jsou to vrátí lidi, jsou intelektuále a je to především Šverma. Jaký to má praktický význam? Vlastně v tom roce 1935 se začnou dít neuvěřitelné věci, nebo do té doby nevídané věci. Jednak komunisté podporují volbu Edvarda Beneše prezidentem, to je jedna zásadní věc, a současně podporují vojenský rozpočet. No, předtím vlastně vystupují v té militaristické rovině a najednou vlastně bojují za obranu Československa a to se potom projeví v září 1938, kdy právě díky tomu ten národ je jednotný a je to zásluha těch intelektuálů, to je Šverma. To, že vlastně kopíruje jeho osud dějiny KSČ, pak vidíte té druhé republiky, nejdřív je činnost KSČ zastavená, potom zakázána a Šverma odjíždí do Moskvy, v podstatě je jenom velice omezený okruh funkcionářů, ty ostatní zůstávají jaksi v Praze, mají budovat nějakou ilegální síť a tak dále. Po 15. březnu samozřejmě komunisté se pouštějí také do odboje, jsou vlastně první stranou, která je pronásledována, zase to záležitost té ideologie nacismu. Ale jsou v tom národním proudu, tak jak mě byli v roce 1938, ale to se mění po tom vypuknutí druhé světové války, kdy samozřejmě pod vlivem kominterny vlastně i komunisté mění svoji činnost, označují válku za imperialistickou, Beneše nepřítelem číslo 1, a vlastně mění se celá tady ta linie tak, aby vyvolala Sovětskému svazu. Tady je nutné si uvědomit i dějiny kominterny. Ta kominterna z těch 30. let je jinou kominternou než těch 20. let. Protože v těch 20. let skutečně můžeme mluvit, že to je továrna na revoluce, kdežto od těch velkých čistek, které proběhly ve 30. letech, je to v podstatě nástroj té Stalinovy politiky. Jo, je to potom vidět na tom, jak jednoduše ta kominterna je zrušena. Lidi se o tom mluví poprvé v květnu 1941, zase sovětské politiky a pak se to realizuje o dva roky později, zase v zájmu politiky, ne prostě nějakého mezinárodního jednotlivského hnutí. Pokud jde o Švermu, tak on v té době působí v zahraničním sekretariátu KSČ v Paříži. Když se podíváme na odvody československých dobrovolníků v roce 1939, tak samozřejmě celý ten sekretariát tam jde v té první vlně, už v tom září 1939, pak tedy je ta směrnice. Je to známý případ Klementy, odmítne se jí podřídit, ale právě proto, že Šverma je disciplinovaný soudruh, tak se prostě vrací přes Jugoslávie, potom tajně přes Bulharsko do Sovětského svazu. My máme v podstatě dva okruhy korespondence Šermovy, které nám umožňují nějakým způsobem charakterizovat jeho osobnost. Jednak jsou to dopisy dceři, to jsou dopisy, které psal jedna z Paříže a potom z Moskvy. On zůstává v Moskvě, protože patří k vedení kominterny. Samozřejmě ta práce je velice náročná, ale přesto si najde čas večer, dlouho v noci, píše dopisy dceři, aby jí přiblížil, co se děje a ukazuje. Ale ty dopisy jsou skutečně jako literární díle, v pravém slova smyslu. Ta druhá část korespondence se zase týká, nebo je adresovaná Gottwaldovi. V podstatě jsou to záležitosti, které se týkají zákulisí, které se prostě odehrává samozřejmě v kominterně a vlastně v tom hraničním vedení KSČ. Takže tam zase vidíme, že Šverma dál podporuje to demokratické křídlo, staví se proti takovým lidem, jako byl Václav Kopecký, ale samozřejmě nedělá to otevřeně, dělá to tam, kde může prostě pomoci. V podstatě Gottwald v této době připomíná, je vlastně hodně pragmatický, je to takový ten pragmatický směr v KSČ a vlastně z toho liberálního křídla nebo z těch liberálních postojů ho podporuje právě jak Šverma. Ty otázky se týkají samozřejmě spolupráce s tím londýnským vedením, ale týkají se třeba i těch direktiv, které mají být postihány k domovu. V roce 1942 v létě vyvěje takové své rázné situaci, víceméně vedení kominterny s Dimitrovem si myslí, že Heidrich Jada, plná represí, je před stupněm vyvolání nějaké partizánské války. Protektorátu, kde tam prostě probíhá široká debata o tom, jaké direktivy vlastně mají být poslány domů a vlastně Šverma a Gottwald tehdy vlastně zastávají tedy ta realistická stanoviska. Šverma významně právě zase ovlivní
to, že vlastně se ty dva proudy zahraničního odboje, to znamená ten londýnský a moskevský, potom tedy zbližují v roce 1949 k zapadení Sovětského svazu a jsou schopni se domluvit i na nějakém ještě programu společné pro tu novou republiku. Ten program se fakticky začíná chystat v tom roce 1943, Šterma figuruje vlastně i u té návštěvy Beneše v Moskvě z těch jednání v zároveň 1943, ale je to zase on, kdo vlastně z té druhé strany staví nějaký most, aby tedy ten domácí, nebo ten odboj do bezpečné války byl jednotný. To je také důvod, proč je potom poslán na Slovensko v průběhu Slovenského národního povstání. On tam jede jako představitel zahraničního moskevského vedení KSČ a jeho úkolem je samozřejmě dohlížet na činnost komunistické strany Slovenska. Zase tam byla celá řada prostě praktických otázek, které se týkaly poválečného hospodárání a Šterma je tady ten člověk, který prostě říká, že samozřejmě ta československá koncepce, kterou měl prezident Beneš, je zpátečnická a na druhou stranu není možné prostě tady prosazovat nějaké právo národu na sebeurčení a úplné odtržení, tak jak to vlastně byla i určitá linie těch slovenských komunistů v tom období tedy předtím. To je jeho jeden úkol a druhý úkol je ten, že vlastně je členem té vojenské rady hlavního štábu partizánského hnutí, to znamená víceméně je to funkce propagandisty, člověka, který tam vlastně zaručuje nějakou politickou linii a ta linie československá, zase i v tomhle tom, ohledu. Poslední poznámka, samozřejmě Šverma měl možnost se vrátit z Banské Bystrice, jeho zdravotní stav nebyl dobrý, ale on tuto možnost nevyužil, on ji prostě vědomě odmítl a zůstal dál na Slovensku a nakonec prostě v okamžiku, když tady to povstání bylo potlačeno, musel ustupovat, tak nevydržel jeden z těch pochodů přes Chabenec. Chtěl bych jenom připomenout, že nebyl jediný, kdo tam té noci umrznul, umrznul tam asi 60 lidí a samozřejmě byla to smrt jaksi velice, velice tragická. Pokud jde o význam Švermy, tak ten samozřejmě byl i v té rovině, že představoval zase most ke Slovákům, v podstatě byl symbolem v tom smyslu, že šlo o československého politika, českého politika, českého poslance, který prostě zahynul na Slovensku. Je to v podstatě obdobná situace, jako když Josef Gabčík vlastně se účastní výsadku Antropoid a zastupuje tady tam vlastně tady to Slovensko. A to se vlastně odráží vlastně všech těch jeho oceněních, které tady byly už vlastně to první ocenění po válce, je to za Slovenské národní povstání v roce 1969, se zase Šerno dostává do popředí se souvislosti s otázkou federalizace, takže on skutečně představuje most nejenom tedy těm demokratům v Londýně, ale současně vlastně i těm Slovákům, jak to tady vlastně ta republika potom po osvobození potřebovala. Tak já se pokusím mluvit bez mikrofonu, pak mě slyšíte, protože mikrofon, to je můj nepřítel. Já bych se pokusil alespoň pár slovy tedy říct něco o Janovi Švermovi a jeho druhém životě. Z ideologicko-propagandistických potřeb komunisté bezprostředně po válce potřebovali se prezentovat jako všenárodní síla, která vlastně svým programem reprezentovala národní zájmy a všechny vrstvy národa, řekněme ještě v tom kontextu těch úvah o specifické československé cestě k socialismu, kdy bude moci dojít vlastně k té přechodu od kapitalistického k socialistickému řízení parlamentní cestou bez diktatury proletariátu a tak dále. V téhleté situaci se samozřejmě hodilo akcentovat osoby, které by vlastně nějakým způsobem zosobňovaly jednak vlastně heroismus komunistického odboje a zároveň představovaly komunistickou stranu jako v tom poválečném kontextu jako jedinou domácí politickou sílu, která podle tedy té interpretace války v duchu komunistické propagandy v podstatě reprezentovala jedinou domácí politickou sílu, která po pádu první republiky, a použijeme-li tedy dobový slovník, jako jediná hájela národní zájmy a národní svobodu.
No a z toho, z těchto důvodů vlastně Šverma byl vyzdvižen, protože vlastně do tohoto konceptu z vícero důvodů vlastně velice, velice dobře zapadl. Byl nespochybnitelně činný proti nacistické boji a zahynul v něm. Navíc, jak už tady bylo řečeno, dostal se do situace, kdy mu bylo jaksi nabídnuto, že nemusí na Slovensku zůstávat, že se vlastně může do Moskvy vrátit. Takže vlastně svůj finální osud, který tady bohužel skončil tragickou smrtí, si zvolil Šverma dobrovolně. Tím pádem vlastně i v jeho případě, stejně tak jako v kultu Julia Fučíka nebo Marušky Kudeříkové, se mohl akcentovat ten, řekněme, akcent sebeopětování pro vlastně nové síčky, lepší svět, který po válce nastane. Zároveň, a zase v tom poválečném kontextu, je tenhle ten moment poměrně důležitý. Šverma ideálně spojoval na jedné straně vlastně věrnost marxisticko-lenickému ideálu, nespochybnitelně přesvědčeným komunistou, s upřímným vlastenectvím, který zase odpovídal tomu, co vlastně v komunisté po válce prosazovali, sami sebe jako tedy vlastně reprezentanta vlastně toho nejpokrokovějších sil myšlenek, které se v národě objevily. Když Zdeněk Nejedlý v roce 45 napíše svou brožuru Komunisté, dědici velikých tradic českého národa, kde vlastně komunisty odprezentuje jako jakési vlastně dědice husitského hnutí a národních obrozenců, tak samozřejmě i Šverma, který se vlastně o české dějiny zajímal, mohl vlastně být v tomto vlastně kontextu připomínat. Zároveň byl Šverma mužem bolševicky pravověrným. V stranické linii se přes určité, řekněme, drobné odlišnosti, spíše taktického rázu, nikdy nespronevěřil, nikdy nebyl se stranou v žádném zásadním konfliktu, ani politickém, ani názorovém. Navíc byl už od roku 1929 součástí Gottwaldova vedení KSČ, které potom vlastně v propagandě bylo prezentováno jako vlastně ideální řešení vlastně vnitrostranické krize 20. let a vlastně počátek vývoje, který potom vyvrcholí únorem 1948. A v jeho rámci, tedy v rámci tohoto vedení prezentovaného jako vlastně jako kolektivní vedení, jako zosobnění vlastně určitého stranického ideálu, byl Šverma prezentován jako Gottwaldův nejbližší spolupracovník, jako jakási jeho dvojka, která, řekněme, takticky, tak pragmatického, pružného a takticky obratného Gottwalda se doplňovala svým jaksi intelektuálním rozhledem a všestranností. To, že Šverma vlastně v rámci té vrcholné stranické hierarchie plnil roli určitého stranického intelektuála, novináře, marxistického teoretika, historického publicista, tak to samozřejmě jaksi bylo důležité také proto, že takovéto postavy mohly být vlastně přitažlivé vlastně pro příslušníky inteligence a pro to, aby tyto lidé byly do té primárně dělnické strany vtahovány. A myslím si, že svým způsobem musel být Šverma jaksi přitažlivý i svým původem, protože vlastně tím, že pocházel vlastně z maloměstských středních vrstev, tak zase jaksi mohl dokázat v tom poválečném kontextu, že vlastně komunisté nebyli vlastně atraktivní jen pro dělníky, ale i pro příslušníky jaksi vrstev lépe situovaných, a to zase odpovídalo i té komunistické strategii po válce, že se komunisté prezentovali jako strana, která je tady, řekněme, pro živnostníky, soukromně hospodařící, rolníky, přece kolchozy nebudou a tak podobně. Takže i tímhletím, řekněme, momentem ten Šverma mohl být atraktivní.
Ten Švermův kult se, řekněme, s různou intenzitou pěstoval po celou dobu existence komunistického režimu. Takový, řekněme, první nárůst té intenzity přichází vlastně na sklonku 40. let, kdy se především zase vzhledem tomu malému odstupu od války především akcentuje ta Švermová vlastně odbojová činnost a heroická oběť ve slovenském národním povstání, a kdy vedle Julia Fučíka je Šverma jaksi vyzdvižen jako takový druhý národní hrdina, vlastně číslo dvě. Potom následuje, řekněme, určitý odliv zájmu, který můžeme pozorovat v druhé polovině 50. a 60. letech, ale tady vlastně na druhé straně dochází k určitému paradoxu, že tím, jak se v Československu v průběhu 60. let vlastně postupně liberalizují poměry, tak zvláště vlastně historici získávají vlastně první možnost vlastně o Švermovi poněkud objektivněji mluvit a především psát a vyzdvihovat právě ty, řekněme, vlastenecké, národně, antifašisticky orientované vlastně linie Švermovy politické dráhy, které nějakým způsobem mohly dát jakousi historickou argumentaci vlastně pro ten pokus o reformu československého socialismu v roce 1968, kdy lidé jako Šverma, Šmeral a byli vnímáni jako jakýsi předchůdci vlastně toho, o co se vlastně ta reforma v roce 68 vlastně snaží, tedy liberalizovat režim a zároveň vlastně marxismus vlastně s tím způsobem propojit s určitou národní tradicí. Určité restituci toho Švermova kultu potom dochází v době normalizace, kdy tam dochází k určitému posunu, kdy se spíš akcentuje ta role Švermy, příslušníka Gutwaldova vedení KSČ. A 70. léta, 80. léta jsou zároveň obdobím, kdy vlastně vzniká nejvíce literatury, která je Švermovi věnována, ať jsou to vlastně nejkomplexnější vydání jeho vybraných spisů, ať je to vlastně v mezích jaksi možností celku přínosná monografie Věry Hole o Janovi Švermovi, ať jsou to opětovná vydání jeho hlavně historických esejí. A hlavně se tam objevuje takový akcent, jak si Švermy jaksi vzor pro mládež a akcent na Švermu jako stoupence československé vzájemnosti právě po přijetí Československé federace, podpůrce čekoslovakismu a obhájce rovnoprávného zastoupení Slováků v republice. Tady bych si chtěl jenom ale dodat ještě jednu poznámku, že vlastně ten Švermův kult paradoxně, ale se vyznačoval po celou dobu komunistického režimu také určitými limity, které signalizovaly, že ten kult je přes všechnu si jeho popularizaci poněkud upozaděný za kulty jiným. Jednak Švermův kult nebyl kult stranického vůdce. Šverma nebyl, tím byl jaksi Klement Gottwald, takže jaksi přece jenom vždycky byl trošičku Gottwaldově stínu. A přece jenom Šverma zároveň ani nebyl takovou tou stranickou ikonou, jaksi číslo jedna. Tou při vší úctě byl primárně Julius Fučík. A patrně z více důvodů. Ten Fučíkův kult se zaměřoval hlavně jaksi na mládež, proto tam byl akceptován i ten jeho, řekněme to, jeho mládí, fyzická atraktivita, ale především hlavně byl jaksi Fučík autorem ikonického textu, reportáže psané na opráce, který jaksi nabízel obrovské možnosti propagandistického využití. A to před takové možnosti, řekněme, Šverma, spíš stranický jaksi intelektuál a zároveň příslušník nejvyššího stranického vedení, přece takové možnosti nenabízel. No, zároveň byl ten Švermův kult v některých situacích samozřejmě zneužíván jednak k legitimizaci moci komunistické strany,
a také i řekněme k diskreditaci lidí, někdy zvláště 50. letech i k diskreditaci lidí, kteří jaksi, které semlelo soukolí politických procesů. Tady připomeňme jenom ten pokus vlastně při procesu s Rudolfem Slánským právě vlastně Slánského obvinit z toho, že vlastně zavinil Švermovu smrt tím, že zařídil, že mu byly v horách tedy vyměněny ty boty, což byl jediný moment, kterému se před procesem Slánský jaksi bránil vlastně při té přípravě té propagandistické mašinerie. A zároveň ten kurz, ten kult Švermy byl poznamenán určitou jaksi schizofrenií. Na jedné straně my tady máme Švermu hrdinu a na druhé straně jeho poněkud problematickou rodinu, což vede k tomu, že jaksi ten Švermův kult je vždycky poznamenán určitou cenzurou a autocenzurou, zvláště protože na rozdíl od Busty Číkové, která jaksi z propagace svého manžela, když to trošku přeženeme, si učinila svoji obživu, tak přece jenom Marie Švermová se politické práci a nikoliv jaksi připomínání památky svého zesnulého manžela. Na začátku 50. let je ale Marie Švermová i celá její rodina postižena atmosférou jaksi hledání nepřátelů z strany, je odsouzena doživotnímu vězení, stejně jako její zeď Bedřich Kopol. A vlastně najednou o některých vlastně rovinách života Jana Švermy není možné mluvit. V 60. letech se to postupně mění, ale po roce 68 vzhledem tomu, že Marie Švermová podporovala Pražské jaro, tak je opětovně vyloučena z KSČ a navíc ještě podepíše chartu 77. Takže zase i vlastně v tom obrazu i vlastně Jana Švermy jsou některá témata selektivně pozadě. Po roce 89 je Jan Šverma jaksi svržen z piedestalu, byť si myslím, že to jeho svržení na rozdíl od řekněme vyrovnávání se s Gottwaldem nebo Fučíkem nebylo řekněme tak ostré a ani tak rychlé. Tady jenom připomeňme, že jaksi takové to opožděné vyrovnávání se v té symbolické rovině se Švermou třeba v Praze, to znamená přejmenování Švermova mostu a odstranění jeho sochy, která u toho mostu stávala vlastně záležitost až samotného vlastně závěru 90. let a ne tedy prvních týdnů, měsíců polistopadové éry. Tolik za mě. Děkujeme za předestření. Myslím zjevně mnoha rovin Švermova příběhu, ke kterým je možné se vztahovat. Myslím, že je těžko možné teďka po tom, co tu zaznělo, říct si, že je nějaký jako jeden Švermova, který všichni, obraz Švermova, který si teď všichni odnesou domů a budou vědět, že tak to bylo. A právě proto rádi teď otevřeme prostor pro všechny z vás, kteří tak jednak můžou přímo klást dotazy na znalosti, jak to bylo třeba s těmi zničením. I o tom je možné se bavit, ale je samozřejmě možné vstupovat i do otázek, interpretace toho, jak vy vlastně si vy stojíte, jaký postoj zaujímáte. Ta otázka, která byla položena na náměstí v místě, kde tedy stával pomník až do roku 92, tak zní, jaký postoj máme vy dnes v Míchově Hradišti, zaujmout příběhu Jana Švermy. To je otázka, která je jaksi tady vysí ve vzduchu a je možné se i přímo stahovat. A můžeme používat i mikrofon nebo silné hlasivky. Mikrofon máme jenom jeden, takže to nebude tak snadné a zároveň to všechno vyřeší. Budu mluvit hlasitě. Děkuju za všechna vystoupení za prvé a měl bych dvě připomínky nebo dvě krátká vystoupení. Za prvé ke jménu Jana Švermy, jako pamětník bych se chtěl vyjádřit, ke jménu říkám. A za druhé k tomu poslednímu vystoupení ohledně kultu Jana Švermy. Bych chtěl říct určitou poznámku. Po druhé světové válce, po vítězství nad fašismem, vlastně v celém světě, zejména v Evropě, přišla mladá generace se stanoviskem, že je třeba sjednotit mladou generaci, že fašismus udělal velké zlo a že je třeba proti náhodnému vzniknutí
sjednotit mladou generaci. A říkám pokrokou mladou generaci. Dokonce v tomto měsíci, je to 70 let, co v Londýně byla ustavena Světová federace demokratické mládeže, která existuje dodnes. A také i v naší republice vznikla jednotná mládežnická organizace v té době. Již v květnu 45. Tehdy měla název Svaz české mládeže. Proč o tom hovořím? Republika po válce byla velmi zničená po okupaci. A tehdy mladá generace se chopila iniciativy a budovaly se tzv. Stavy mládeže. První stav mládeže byla obnova Lidic například. Ale ty stavy mládeže nevznikly u nás, v Československu, ale vznikly v prvé řadě v Jugoslávii, která byla nejvíc decimována následky války. A tehdy tam byla vyhlášena stavba mládeže, na úzkokoleji se dělali na široké koleje. Nejdřív ta stavba se jmenovala Brčkova Noviči a ta druhá, která byla v roce 1947, byla Šama Sarajevo. A ta stavba mládeže tehdy měla takové heslo: my gradimo prugu, pruga gradí nás, my stavíme stavbu, stavba staví nás. A i my jsme měli takovéto stavy mládeže, ale o tom já hovořit nechci, abych nezdržoval. Ale měl jsem možnost jako pamětník být členem brigády československé mládeže, která v létě 1947 odjela do Jugoslávie, právě na tu trať Šama Sarajevo. Odjížděli jsme v posledních dnech prvního světového festivalu mládeže, který se konal v Praze, který právě organizovala ta Světová federace demokratické mládeže za pomoci Svazu české mládeže. Ta brigáda měla takřka 200 mladých lidí, chlapců a děvčat. Byla složena z členů Svazu mládeže Karpat, Svazu slovenské mládeže a Svazu české mládeže. A měli jsme název Jana Švermy. My jsme přijeli do Jugoslávie jako reprezentanti československé mládeže. Na té stavbě pracovali desítky zahraničních brigád. Od Francie počínaje řada zemí Evropy. My jsme se snažili tomuto jménu udělat čest. A myslím, že jsme ji dostali. Pracovali jsme na velmi těžkém úseku. 6 týdnů jsme tam pracovali. Na nesmírně složitých podmínek. Byli jsme vyhlášeni údernou brigádou. Dokonce jsme dostali titul 2 put úderná brigáda, že jsme byli dvakrát úderná brigáda. A všichni, kteří navštěvovali naši brigádu, s kterými jsme setkávali, si nesmírně vážili jméno, že neseme jméno Jana Švermy. Proto na to chci upozornit. V této brigádě jsme byli pouze 3 z Mladoboleslavského kraje tehdejšího. Já, který jmenuje se František Kovanda, vyušel jsem se v automobilce Mladé Boleslavy, a Otavaněk, byli jsme oba dva z automobilky. A třetí, pracovali jsme tedy jako svaz ve Svazu mládeže, komisi mládeže, a dokonce už jsme byli mladými komunisty v té době. A třetí byl Josef Hlaváč, který pracoval v agrostroji v Jičíně. My tři jsme byli součástí z té 190. brigády z Mladoboleslavského kraje. Proto si osobuju určité právo v uvozovkách tady vystoupit a připomenout jméno Jana Švermy. Jak hrdě jsme ho nesli. I my právě Mladoboleslaváci. Pracuji v současné době jako důchodce v sekci regionálních dějin Klubu společenských věd a máme také dokumentaci na řadu osobností. A dokumentaci k Janu Švermovi si velmi pečlivě zkromadil. A všechny dokumentace, zkušenosti i z tohoto setkání si založíme pečlivě. Takže to jsem chtěl tady říci, že jsme byli, my dva Mladoboleslaváci a jedný Číňák, jsme byli členy této brigády československé mládeže Jana Švermy. To chci říct a do dneška si tohoto faktu velmi vážím. A poznámku k tomu poslednímu vystoupení. Já si uvolujte asi polemiku. Já docela nesouhlasím s tím názvem, několikrát se opakoval a zúrazoval kult Jana Švermy. A dokonce trošku i to znělo dehonestovat, to takový ten cítil jsem z toho vašeho vystoupení. Já s tím trochu nesouhlasím. Mám měl se řadu věcí pravdivých, ale
strana, aby zneužívala, komunistická strana, ať už to bylo v období do roku 68, v době normalizace, nebo v současné době, mluvím o komunistické straně Čech a Moravy, aby byla zneužívána jméno Jana Šelmy k nějakým propagandistickým úkolům, účelům, s tím nesouhlasím. Děkuji vám za pozornost. Slyšíte? Ne. Noviny, jmenuji se Jiří Daníček, jsem z redakce Národního osvobození, což jsou noviny, kterým je 91 let Národního osvobození. A přijel jsem sem, poněvadž jsem taky v Mnichovo-Hradišťské rodě. Vyslechl jsem si tedy pozorně názory, stanoviska, říkám zcela otevřeně, poněvadž od dětství jsme byli vedení, jako věděli jsme, kdo Jan Šverma byl. Začínalo to třeba tím, že maminka nás vzala na hřbitov o Ryšičkách a ta hrobka byla otevřena a my jsme se na to dívali, jako malí děti. Nesouhlasím s vámi, když jste to říkal, jako pokud o tu o ten kult, jo, když se začal tak nešťastně, když jste uvedl, že vlastně počátek toho kultu byl i pohřeb. To jsme tady viděli, švédmů pohřeb, jo. No to je jako postavení na vodě. Kdybychom to vzali do současnosti, tak když prezident Havel měl pohřeb, tak začínal jeho kult. Jinak souhlasím tedy se stanoviskem pana senátora Jermáře, poněvadž i my tady s kolegou Karlem Šustákem z naší redakce, my jsme bohčelná redakce, jo? Nemáme moc peněz, ale noviny vycházejí. Jsme se setkávali a do redakce chodila paní Kopolová, pan Kopol, chodí tam čas od času i vnučka, velice si jich vážíme a stejně tak jsme si vážili i s tím, co tady odeznělo a budeme si vážit národního hrdiny Jana Šverny. U nás nejde o diskusi Jan Šverna, národní hrdina s otazníkem, u nás vždycky a u členů Českého svazu bojovníků za svobodu, vždycky bez otazníků, to je národní hrdina. Děkuju. Jmenuji se Jan Nohýnek, jsem velký patriot Mnichova Hradiště, bydlel jsem tady dlouho, chodil jsem sem do školy a jsem taky obdivovatel Jana Švermy. A teďko už jsem v důchodě, tady nedaleko bydlím za Utvornova, takže už jsem takový důchodce z Vysočiny. Protože jsem důchodce, takže jsem začal i mít víc času a dostal se mi do rukou od přítele a spolužáka Jady Koloce pěkná vzpomínková knížka Vzpomínky od Marie Švermové Švábové. Já jsem to přečet jedním dechem a říkal jsem si, to není možný tohle jen tak přečíst a založit, vrátit, a tak dále, tak jsem si na to sedl, protože se mi už vyšla jedna knížka taky z důchodu. Napsal jsem o jednom, ale to nebudu řešit, u nás je velký závodník a knížka vyšla mi, tak jediná teda. Tak jsem říkal, zkusím i toto, udělal jsem dvě povídky, jednu o Švermovi a o Marie Švermovi, nazval jsem to teda opravdu zvláštně, Jiníček a Mařenka,
A druhá teda o, přímo už o procesu Marie Švermové, který jsem nazval ve Mlínici. Ale to jen tak na okraj. Já bych se vrátil k tomu, prosím vás, nemám akademické vzdělání. A tady nám akademici dělili pěkně, myslím, takový ten přehled toho života na Švermu. Podle mého názoru, ještě jestli mohu to doplnit, to je jako velký slovo, když nejsem akademik, ale přeci jenom doplnit, protože jsem skutečně na některé věci narazil, které by tady měly zaznít. Totiž, když se řekne Jan Šverma, tak si myslí, že to je osobnost, která měla několik větů, anebo takových základů. Podle něj je jeden hlavní velký základ, je rodina, z který, a město, z kterého vyšel. Z toho každého z nás už přeci nějakým způsobem utváří rodina a společnost mládí, dětství a tak dále, to je jednoznačné. Potom, rodina, kterou si založil, podpora, vztah, ty dceři a tak dále, to byl obrovský druhý moment, který ho formovat. Třetí to je bez jakýchkoliv debat. Vize sociálně spravedlivé společnosti. On tu prostě od samého začátku prostě žil a bojoval a mluvil a přesvědčoval a tak dále. Další je vztah jeho práce v Rusku a i kominterně, ale potom taky slova jako dalšímu národu v rámci Československa, kde on národ slovenský nesmírně miloval. A i ze Sovětského svazu, když tam byli i se Švermovou, že jo, s manželkou, ale ta byla v Titufě, že jo, a on musel být v Moskvě a tak dále. To jsou detaily, o kterých jste třeba neřekli. Tak on prostě hodně věcí přes ten rozhlas to šlo na Slovensko. On burcoval nejvíc prostě ty Slováky, které on je nechtěl, abych to řekl, přijít po té válce. A teďko, proč ještě, nechci zdržovat, ale teď v těch jednotlivých etapách byly strašně zajímavé věci. Jo. Tak v tom dětství třeba jste setkal tady v Mnichově Hradišti prostě se s ruským zajatcem za okolo první světové války. On se od něj naučil rusky. On jel do Sovětského svazu a už uměl rusky a on tam studoval tu Leninskou, že jo? A on uměl rusky. To je jedna. Druhá. V tom roce, vy jste říkali 24, je to možný? V roce 24, když si ho zavolal ten Jílek z Bolenu a řekli, podívej se, my tě potřebujeme, aby schodil mezi lidi, aby se tam nebulcoval a tak dále. A on říkal, no jo, ale já končím tady školu, mně chybí jenom státnice. No toto si teda rozmyslí, protože my tě potřebujeme hned. A on bez jakýchkoliv věcí, oni mu chyběli jen státnice. On to zavalil a od druhého dne jezdil na Ostravu, já nevím, kam všude dělat prostě profesionálního revolucionáře, jak se tady říká. To je další moment, kdo by to dokázal. Třetí. Vztah k rodině a k Jurce, který Jiříně, oni ji říkali, že jo, mamince Jurka. On se jim narodila tak trošku, abych tak řekl, nechtěně, jestli to tak můžu říct. Ne nechtěně, ale oni chtěli dělat revoluci, jo. Tím pádem. Takže oni, a přesto jeli do ty Moskvy, nechali to babičkám, protože a teď ten vztah velký, jo, to byly dopisy a tak dále. A ona tam za něma dokonce přijela, tam dcera. A poslední věc, na kterou jsem chtěl ještě upozornit, bylo to, jakým způsobem se pustil teda tady do ty lidové fronty a přestože mezi tím se ten vítr v Moskvě změnil, Stalin to vzal, jak se říká, do ruky a prostě nesouhlasil, tak se vrátil Kopecký tam, ještě jste pak neřekli, jo, Kopecký s tím Gottwaldem se vrátili a prostě ho z toho ústředního výboru
šel pryč. Ale dva měsíce na toho sjezd znova potvrdil a ještě ho dosadil dokonce do politiky. Možná jsem ještě na něco zapomněl, co je možná v jeho životě zajímavý, ale to je jenom, co jsem si z těch vzpomínek prostě zapamatoval. Děkujem. Jeden dotaz, že mám ten mikrofon takhle ruce. Já bych se chtěl zeptat na období jeho života. Vlastně nevím, co se o toho myslet. V té době, když vlastně studoval s Marí v té škole v Moskvě, vlastně dobou se tam rozdíly procesy. Existuje nějaká vlastně muslimská čistka vlastně? Ale nebo tam ještě v druhé polovině 20. let, ne. Jako ty šachtický proces, to je až někdy 27 nebo 28, já se to nepamatuju, prostě v době, kdy oni tam jsou, to ještě před že vlastně se s tím neměl možnost jakoby zažít prostě teror jako takový. Já možná jenom krátce, ono právě tam byli, myslím, do toho do roku 26, jo, nebo tak, když de facto ty problémy v tehdejším Sovětském svazu byly ty drastický, to znamená jednak teda procesy, to bylo hlavně 30. lety a třeba i ten Hladomor na Ukrajině prostě taky bylo až vlastně od konce 20. let a ona, Marie Švermová, třeba vzpomíná, že když pak tam přijeli už v tom roce 38, to, jakoby už účastníci teda odboje na konci roku 38, takže jí bylo akorát divné, kde je plno lidí, které znali, že se ptali a že prostě lidé se odvraceli a nechtěli nic říkat. Ona už v tom okamžiku píše, že o tom začala přemýšlet. No a to znamená, že v těch 20. letech prostě asi možná viděli oni to obrovské nadšení, které možná tam bylo, neviděli ty negativní stránky, takže i to nějakým způsobem profilovalo pak jejich názor nebo tak. Ale já chci možná ještě krátce vytvořit, jsem se nezmínil, že Edvard Beneš se vyjádřil, se vlastně píše ve svých pamětech, že Švermán byl teda člověk odvážný a rozhodný. A i když s ním samozřejmě nesouhlasil, že tehdy se ho Švermán snažil přemluvit, aby nějakým způsobem opustil teda ten západ a zaměřil se spíše tedy na východ, na Sovětský svaz v tom odboji. Ale to samozřejmě zase byl důsledek toho, že tady byly nálady potom v roce 1938, že ho západ nás radil, které se hodně šířily, takže i jako to dokážu třeba pochopit, proč ten Švermán tak jednal, ale to chci říct, ten se o něm vyjádřil tímto způsobem. Zase když třeba v roce 1935 Švermán podporoval tedy, nebo byl vlastně dílčím, který zapříčinil to, že tedy komunisté podpořili Beneše, nebo i ten vojenský rozpočet, ale i další věci, tak jak se o něm vyjádřil vlastně Stalin, že to je chuligán a darebák. Takže to znamená, že ano, on se samozřejmě v mnoha věcech podřídil, ale je vidět, že prostě ten jeho intelekt tam měl své názory, které teda, pokud to bylo možné v nějakém mezích, taky dokázal prostě šířit. To je otázkou času, co by se, jakým způsobem by se vyvíjeli jeho osudy po válce, pokud by přežil. O tom není možné spekulovat, ale myslím si, že tady jsou třeba velice zajímavé posuny v názorech třeba Marie Švermové. Já bych poprosil i kolegu Poskočila, aby reagoval na dvě polemické poznámky, které jeho směrem šly, totiž jestli to, co se dělo po válce s Janem Švermovou, bylo se označovat slovem kult, a jestli to začíná už i pohřbe. Tak, já než přejdu k těmhle dvěma poznámkám, tak ještě jenom udělám malý doplněk toho předchozímu a potom k tomu, potom k tomu hned skočím. Když se tady vlastně mluvilo o vlastně těch sovětských procesech 30. let, tak my samozřejmě, jak si bohužel vlastně nevíme, jak na ně vlastně ve skutečnosti Šverma reagoval, jestli ty pochyby, které se dostavily po tom příchodu v Moskvě, do Moskvy potom do emigrace v roce 1938, jestli u něj se nevyskytovaly už dřív. Nevylučoval bych to, ale na druhou stranu Šverma rozhodně nereagoval tak jako jiní, jako Karel Zajge nebo Záviš Kalandra, kteří ty své pochyby a nesouhlas na těmito procesy dali najevo veřejně a byli za to také jaksi ostrakizováni a z komunistické strany vlastně vyloučeni. No, Šverma, pokud jaksi své pochyby měl, tak asi to byly pouze pochyby vnitřní, které nedal najevo a disciplinovaně zůstal jaksi ve stranické linii. Ono zase to má i ten jaksi pochyb, že jaksi na tu nevěrohodnost a to odmítání vlastně moskevských procesů vlastně primárně
poukazovali vlastně nekomunistický, jaksi v médiích tehdejší doby nekomunistické jaksi proudy a názorové síly. Takže jaksi těch komunistů, jaksi ostražitých a jaksi ukovaných v tom bolševickém přemýšlení, to vlastně znamenalo, když my bychom tyto pochyby akceptovali, tak vlastně dáme za pravdu svým nepřátelům. To nemůžeme udělat, takže i tenhle ten motiv tam vlastně mohl být. A pokud se mám tedy vyjádřit k otázce kultu nebo propagandistické vlastně interpretace života a díla Jana Švermy, tak já jaksi jsem přesvědčen, že jaksi tomu kultu skutečně jaksi podroben byl, protože on jaksi ten způsob, jakým vlastně potom byl veřejnosti předkládán a interpretován, už nemohl nijak ovlivnit sám. Šverma byl mrtvý a když tady vlastně padl ten moment v souvislosti jaksi Švermův pohřeb a pohřeb Václava Havla, tak jaksi, když se podíváme na osobu Václava Havla, tak můžeme zjistit, že on se stává předmětem určitého jaksi kultu a uctívání hned vlastně bezprostředně po událostech listopadu 89. Já si vzpomínám jako dítě, jak se v obrazu objevila Havlova karikatura, jak jako Masaryk jede na koni a tak podobně, ale jak si Švermá za svého života, pomineme-li prostředí komunistické strany, i tam se mi to jeví diskutabilní, rozhodně předmětem žádného kultu nebyl. Na celonárodním měřítku, které by mělo působit i vně komunistické strany. A samozřejmě, to, že jsem to takhle jaksi charakterizoval i v souvislosti s tím pohřebem, to nemělo být nic, co by mělo nějakým způsobem jaksi snižovat Švermovu roli odboji a jeho jsou okolnosti jeho smrti, ale jaksi to, že je mu prostě vypraven státní pohřeb se všemi podstami a tak podobně, to už je něco, co přece jen Šverma sám osobně ovlivnit nemohlo. A já nevím, jestli by si třeba on sám takhle bojaří pohřeb přál. Takže slovo kult není úplně dehonestující, to je důležité tak to dodat. A já bych, není teď nějaká ohlas, nevidím, tak ano, teď nevidím nikde žádný ohlas. Využil bych toho, že v posledních týdnech probíhalo na místním gymnáziu jakýsi pokus z pozice té, řekněme, ne úplně nejmladší, ale mladší generace občanů Mnichova Hradiště zabývat se tématem Jana Švermy. A je tu někdo z těch přímo případně z těch gymnazistů, nebo někdo, kdo se toho účastnil, toho ve školní části, toho ze školního projektu, který na gymnáziu vznikl? Kromě kolegy Najbrta z našeho ústavu, který ten projekt si doprovázal, a jistě může i také on promluvit k tomu. A můžete nám tomu něco říct, jak třeba, že teďka mluvili pamětníci dokonce, nebo lidé úctíhodní svým stářím, a jak to vypadá z druhé strany toho věkového spektra v Mnichově Hradišti ve vztahu k Janu Švermovi? Takže mluví na hlas. I mládež mluví na hlas. Já se obávám, že už té mládež úplně nepatřím. Takže ještě jednou dobrý večer, mají takové Mazánek, čím na místním gymnáziu dějepis. My jsme v rámci směřovali ke třídě Kladně, což jsou opravdu mladé ročníky Kladna, to jsou vlastně deváťáci, takže 14-15 let. A když se řekne Jan Švermá, tak musím upřímně říci, že jim to skoro nic neříká to jméno. Když někomu, tak to jsou Tunky a jako Mnichovu Hradišťský rodák, jinak fakticky pro ně to je nicméně jim pravý, když se řekne Jan Švermá. Nebudu přehánět, je to tak. Takže my jsme studenti se pokusili vlastně ve svých rodinách nebo u svých známých přátel zjistit něco více o Janu Švermovi. Krátké, slabé úryvky máte pak tady vlastně před bodem na té tabuli.
vyplývá z toho, co si myslím, že tady trošku vyplývá z té diskuze, to znamená, že někteří názor na Jana Švehlu mají hodně pozitivní, někteří, jak to tady zaznělo, vlastně to vidí prostřednictvím toho klubu, já bych se tady měl vyjádřit, tak pro mě jako pro hodně ještě mladého člověka, ten Švehla musí být řeším jako kult režim, co z něho pomůže učit, co jsem udělal, do jisté měry ovlivňuje myšlení té mladší generace, kterou už to je. To znamená, vy, co jste tady třeba vzpomínali, jak si ho velmi vážíte, vy jste ho zažili úplně v jiné době, úplně v jiném čase, ale to naší řeknu v mladší generaci, že Jan Švehla se představuje jako ta socha na tom náměstí, jako symbol komunistického režimu, který tam chtěl umístit a vlastně tak říkající ten režim přihřívat na tom Janu Švehlovi moji křížku. Což nic nemění o tom, že Jan Švehla si myslím, že je velmi významnou postavou naší dějin, viděl bych také vlečen se jako pozitivní, ale je to prostě i podle mého názoru postava silně využitá tu komunistickou propagandou. A to vyplývalo z těch odpovědí, které tady můžete vidět, co studenti vlastně se sbírali u svých, řeknu, rodičů, pravičů. Takže my jsme to pojali krásně, pojali jsme to ještě z hlediska věd, jsme to hlediska výtvarné výchovy, to znamená různé výtvarné animace, které studenti vytvářeli, to takový spíš bych řekl miniprojektník. Bylo naším cílem toho Jana Švehlu trošku více přiblížit, to si myslím, se podařilo. Každopádně u mladé generace, to je nejmladší, je to jméno, které příliš nerozumí, ne, které jsou asi tak vypustili. Dále je otevřen ten prostor, prosím. Já přemýšlím, jestli použít slovo, to slovo kult, ale já použiju náhradní termín, neutrální termín posmrtný život. Vy jste tady mluvil, pane Doskočile, o tom, že v podstatě v rámci toho posmrtného života je Švehla viděn jako intelektuální pravá ruka Klementa Gottwalda. Mě by zajímalo, do jaké míry tahleta informace v podstatě je relevantní. Zatímco jste mluvili o jeho životních zkušenostech, tak v podstatě mluvili jste o tom, že to byl pro mě takový terénní pracovník, dělník skutečně komunistické ideologie, který dokázal v terénu přesvědčovat. Můžeme se na něj skutečně podívat jako na v podstatě intelektuála, kterému ten Gottwald diametrálně odlišným vlastnostmi, osobními intelektem a dalšími záležitostmi naslouchá? Můžeme ho vidět skutečně, že tenhle ten odraz posmrtného života má nějaký reálný základ? Jiří Senohrábek. Jako historikové jsme vždycky trošku otroci pramenu, se kterými pracujeme a žádný pramen nám tyto informace neposkytuje. Čili můžeme usuzovat, jsou dochovány fotky z stremské dači, kde žili v době moskevského pobytu a z těch fotografií se zdá, že oni co by měli velmi blízko. A pak není důvod, že by to skutečně nenastupil, protože tady musíme prostě usuzovat z nepřímých indicí v vašem případě, že je velmi mnoho předpokladů k tomu považovat tuto domněnku za pravdivou, že mu naslouchal, ale je to stále jenom domněnka. Prostě nemáme pramen k tomu, že kde by to explicitně bylo řečeno. A když to řekne Marie Švehlová, tak to zase není úplně pramen, kterýmu bychom na 100% mohli věřit, jakkoliv ty paměti jsou skvělý. Já bych tam ještě tedy přece jenom dvě poznámky přidat, pokud jde o ten vztah Gottwald-Švehla. Nejde totiž vlastně o toho Švehlu jenom řekněme jako o intelektuála, protože jaksi Gottwald si byl řekněme vědom nejenom řekněme Švehlových jaksi intelektuálních předpokladů, ale také jeho řekněme všestrannosti a organizační schopností, což vedlo i k tomu, že jak si toho Švehlu posílal řekněme, pracovat i na úseky, které tomu Švehlovi jaksi úplně vlastní nebyly. Takže nešlo jenom jaksi o to šéfredaktorování Rudého práva v předtichovské éře, ale i třeba o situaci z roku 29, kdy mě Švehla poslal do Rudých odborů, aby je tedy nějakým způsobem konsolidoval předtím, že se předtím vlastně o odbory jaksi nezabýval vůbec. Takže si myslím, že tam ta rovina toho, že Gottwald si těch Švehlových schopností jaksi je vědom a
oceňuje i tím, že on tedy svěřuje různé a poměrně dost náročné úsledky, tak tenhle ten moment tam je. A potom si myslím, že to má ten druhý jaksi aspekt ex post, protože vlastně v 60. letech lidé jako Zdeněk Radila, historici Zdeněk Radila, Jan Novák, Ladislav Míklíček, začínají v té dobové liberalizující se a objektivnější historické produkci se právě vracet k těm momentům jaksi Švermova působení, kterého nějakým způsobem jaksi propojují s antifašistickým zápasem, s vlastenectvím, které vlastně mají signalizovat to, že komunisté vlastně nejsou jenom jaksi, a jejich ideologie není jenom jaksi ten moskevský import, ale je to vlastně něco, co vychází také z národních tradic a co podprahově jaksi mělo se vracet takové té kontinuitě vlastně té československé cesty k socialismu, která ve skutečnosti v těchto přestávkách měla být jaksi to gro a vlastně nám ji vykazil vlastně ty vlivy stalinismu a tak podobně. Když ale vlastně po roce 68 jaksi ty historické argumentace, které měly jaksi doložit legitimitu té československé reformy v roce 67, jsou vlastně paralizovány, tak najednou tam jaksi ten Šverma je vykládán trošku jinak. Zatímco v těch 60. letech je tam vykládán jako člověk, který se vlastně v rámci toho Gottwaldova vedení KSČ vlastně trošičku jaksi vymyká. Tak potom v roce 68 do této interpretaci dochází posunu Šverma vlastně nejbližších Gottwaldů spolupracovník. Jaksi to, o čem se mluví, to vlastně zůstane jaksi stejné, ale způsob, jak to vlastně akcentovat, se změní, protože vlastně se tam ty Švermovy zvláštnosti se vlastně trošičku upozadňují ve prospěch toho, že on vlastně je součástí toho hlavního proudu, který nějakým způsobem osobitě sice interpretuje, ale stále je v něm. Takže myslím si, že tenhle ten posun tam je. Já tam zkoumu samozřejmě do toho výzvisté války a jako jsem přesvědčen, že tam byla ještě jedna rovina a vlastně pro Švermu, který prostě se musel zajímat o to, kdo bude stát čele KSČ, když ne Gottwaldu. Kdyby už tady byla ta otázka na tu Kominternu, tak samozřejmě jako musel znát to atmosféru, která tam panuje koncem 30. let, jsem o to, že nepotkávali lidi, kteří tam bylo a tak šlo i to, že prostě ty lidé mizeli, ztráceli pravým slova smyslu a samozřejmě tom hotelu Lux máme i vzpomínky, že to mělo dopad i na jejich rodiny, protože oni najednou v tom hotelu byli nadvěteční, takže i ty rodiny prostě odcházeli do nějakého jiného ubytování. A v roce 1942 samozřejmě nejjednodušší způsob, jak změnit politiku KSČ, bylo změnit předsedu, a my víme, že Václav Kopecký se nabízel do nového předsedu KSČ, že prostě implikoval proti Gottwaldovi, že kružil právě toho, že vedení Kominterně nebylo spokojeno se stavem nebo s činností legální KSČ protektorátu, takže se tam rozdělá taková velká hra a vlastně Šverma do Gottwalda, dalo by se říct, si prostě brání. Po atentátu, když vlastně píše, jak si Gottwald jeden z těch ze svých známých rozhlasových projevů, který je i v jeho sebraných spisek, no tak to je projev, který je pod redakcí Švermy, jo, který potom dopise sděluje, aby se teda něj Klema nezlobil, že on musel sednout a přepsat ho, aby byl v souladu s těmi direktivami a Gottwald z toho neměl prostě problém. Takže tam je i pragmatická rovina, jak to vypadalo tehdy ve vedení KSČ a v té Kominterně a to spojenství, jako není to jenom blízkost těch lidí, ta korespondence je skutečně jaksi kamarádská, přátelská, ale jsou tam prostě i tyhle praktické ohledy, protože samozřejmě, pokud by padnul Gottwald, tak jako ten Kopecký byl vlastně jako tím hlavním pretendentem na jeho pozici a to bylo prostě víceméně se to bralo jako za hodně špatné řešení. Ona k tomhle jenom teda jednou věto, že jak Kopecký intrikoval proti Gottwaldovi, tak dokonce právě to v roce 42-43 se přímo měl na Švermu obrátit s tím, že mu to nabídl, kdyby k té výměně jaksi došlo, jestli by on tu funkci předsedy KSČ vlastně nechtěl vzít, což jaksi Šverma, který byl ty Gottwaldovi loajální, odmítl. Zda to Gottwaldovi jaksi řekl, že Kopecký ho takhle oslovil, to samozřejmě nevíme, ale je to poměrně pravděpodobné.
Jestli mohu, na mě tady působí Šlema jako takový vzorný a loajální spolehlivý sekretář. Měl on sám, tušíme, ambice skutečně jít po válce do té nejvyšší politiky. V 44. už jsem trochu lámal chleba, už jsem přemýšlel o tom, jak to bylo v 45. jsou nějaké písemné záznamy o tom, že by se v rámci KSČ třeba s ním počítalo jako s ministrem nebo vrcholným politikem, něco podobného. Dopady o tom nejsou, samozřejmě, tak jim se nepodařilo najít, ale jsou to prostě v podstatě víceméně hypotetické věci, že víme, čemu se Šverma věnoval za války a tam byla prostě určitá kontinuita. Já se vlastně domnívám, že pokud by se dožil toho osvobození, tak se stane tím ministrem informací, jako Václav Kopecký. Ta volba byla v podstatě nešťastná, ale jako pro Šverma byla ta funkce jako dělaná. Vlastně i o vytváření jako ten lídné kláze KSČ, a to Šverma uměl mnohem lépe než Kopecký, byť samozřejmě ta inteligence, umělce a tak dále, KSČ na koni, tak přece jenom se tam pohyboval docela jaksi neobratně a myslím si, že takhle by to prostě jako dokazlo. Ale je to samozřejmě hypotéza, určitě by byl nejúžším vedením KSČ, už to vzhledem na to, že prostě, když to bude dokázat nějakou strategickou linii, nebo kolega o těch československé cestě k socialismu, no tak samozřejmě ty klíčové materiály připravuje Šverma. No to je vlastně otázka národní výboru, to je vlastně jeho práce, nebo on tam přinese jako největší, do toho vloží největší díl a dělá to samozřejmě historickou metodou, že se dívá, jak ty výbory prostě fungovaly v 1918, jak to prostě bylo i v minulosti. A druhá věc, kterou on zjiští a zjiští vlastně od daného stolu, poslouchá, že správně, to je vlastně otázka těch odborů. Dneska se specifickým působení vlastně na tom Slovensku, kde on jako jenom nemluví o Slovenské národní radě, ale tam se z odborů a stává další věci a u toho všeho on je a nějakou tu jsem tam jaksi diriguje. Takže určitě byl nejvyšší vedení KSČ a pravděpodobně zastával teda ten rezort, tomu nebudu až tomu. Děkuji. Dáme příležitost pro poslední třeba dva hlasy, jeden tamhle právě je, takže teď je příležitost ještě pro tamhle jsem pardon, viděl prvního kolegu. Takže poprosím o dva poslední vstupy, potom nějakou reakci a pak se půjdeme k závěru, protože už je 7 a řada z vás určitě má ještě jiný večer program. Nebojte, tak ještě bude takový menší prostor, třeba kdybyste se chtěli tady kolegu něco zeptat, tak ještě bude třeba pro nějaký osobní, prostor pro nějakou osobní diskuzi, jo? Já jim dotaz, na to, jaký je význam pro dnešek. Prosím, do toho mikrofonu. Jaký je význam pro dnešek toho? A jsem názoru, že Šverma bych určitě nesouhlasil s vývojem po 89. roce. A vůbec s tím. Já to zvládnu bez mikrofonu, moje jméno je Šosvart a zajímám se o regionální historii a historii Mnichova Hradiště. A chtěl bych se zeptat, zda je pravda, že Jan Šerma utržel vyznamenání národní hrdina de facto dvakrát. Jednou od slovenského státu a to se pak zrušilo a pak ho utržel od vlastně československého státu. Může na to někdo odpovědět? Tak já bych to jenom popravil. Šverma dostal v roce 45, asi několik týdnů po skončení války, od Slovenské národní rady, původně jaksi hlavního reprezentanta slovenského odboje, nyní slovenského parlamentu, který se jmenuje stejně, vyznamenání hrdina slovenského národního povstání. Je mu uděleno 15. května 1945. Takže nejde o slovenský stát, aby tady nedošlo k omylu, jaksi s Tisovým nuťáckým režimem, toto skutečně nemá nic společného. Jde o rozhodnutí Slovenské národní rady z května 1945.
pět, a potom dostává v roce 69, 25. výročí slovenskému národního povstání, dostává Šverma titul hrdina Československé socialistické republiky, což je jaksi titul zřízený až, myslím, v 60. letech, jestli se nemýlím. 64, prvního dostal, no prvního myslím dostal Ludvík, Ludvík z Voda. Ne, to je řád, zástavy, nebo to je titul hrdina ČSR, dostal opravdu až v roce 69. Já děkuju za výjimku a využiju tedy, že je tady pan starosta, pokud se není. Tam byla ta otázka, že je diskuse, jakou to z dopisu Jan Šverma, myslím, že to podepisová paní ředitelka muzea Jan Šverma, národní hrdina, otazník. Tak by mě zajímalo, jak se na to dívá pan starosta a jak se na to dívá místní zastupitelstvo. A zajímá mě to z toho důvodu, že se stále považují za zdravého patriota tohoto města a za přívržence a obdivovatele národního hrdiny Jana Šverma. Pan starosta začal, takže pan starosta i skončí dnešní večer, tak to má být. A 4 minuty. Víte, já hrozně závidím, to vůbec nevěkám, já hrozně závidím v životě lidem, kteří mají jednoduchou odpověď. Já to neumím. Hrozně těm lidem závidím. Obdivuju to, protože, a vím, že je to špatné pro moje řemeslo, nyní starosty, když ke mně chodí občané, úředníci a říkají, starosto rozhodně. Já tam sedím, kolega řekl, já se musím poradit, já potřebuji přemýšlet, říkám si, vlastně oni mi ubývají a říkám si, co je ta správná věc. Jan Šverma, národní hrdina s otazníkem, pro mě osobně není o tom, jestli on opravdu tím hrdinou je nebo není. Z pohledu do historie, nebo řekl to jinak, asi před 4-5 lety jsme ještě s přítelkyní pracovali na projektu, který se jmenoval Živá paměť Liberec Reichenberg. Řešili jsme ty sudecké témata a ty témata toho Liberce. A byl tam pan Schwarzenberg jednou a já jsem se taky na to ptal jeho názor. Říká, vy máte k těm Němcům blízko, řekněte mi, jak to je. A mi říká, víte, nejhorší problém historie, když na ní koukáme z dneška. A soudíme z dneška. A soudit z dneška prostě nefunguje. Takže v ten moment Jan Šverma, národní hrdina, během války, když se dívám na fakta, ano, on pro mě, ano, on bojoval proti fašistům. V tu dobu, když se podíváme na to, jak byly rozložené síly, politické síly, ano, tak v tu chvíli potom ještě záleží, co definujete hrdinou. Jestli hrdina je ten, který promluví před 150 lidmi, ten, který položí život za svoji vlast. Já jsem dneska byl poprvé, jsem držel zbraň v ruce, jsem byl neoficiálně, se řeknu, s městskou policií za instruktáže. To je hrozný pocit, strašný pocit, zase bych toho nikdy nechtěl dožít. Kdo položí život za svoji vlast, to považuji za hrdinství. Z pohledu toho, co dneska je Jan Šverma jako symbol, strašně komplikované. Já sám jsem z rodiny, která má jednu část, která byla do Bakova, která byla komunistickým režimem velmi poškozena. Jsou tam žaláře, tam zbavení majetku. Jan Šverma pro mě jako dítě byl symbol toho režimu, který moje pradědy persekuoval. Když jsem si říkal, mám to zaštítit jako starost, tak to se pro mě hrozně rvalo. Máte bloky, je to rodina vás, teď vás ta historie vás praví. Takže z pohledu dnešního, asi bych souhlasil zde s panem Mazánkem, myslím si, že Šverma to tak trošku odnes po tom 48. možná zbytečně, protože se změní. A já bych zde slovo kvůli, to je možná problematické, ale ten posmrtný život prostě Jana Švermy je velmi problematický a možná se na ně nalepilo mnohem víc věcí, než co se dělo předtím, takže z mého pohledu ten pohled na Jana Švermy je hrozně komplikovaný, neříkal bych ani ano, ani ne, myslím, že to má své fáze a Jan Šverma je malý, dá se říct, velikánský příběh, ale ve velkých dějinách, když se na to podíváme, tak krásně symbolizuje to, jak šla ta doba. Jak ten režimy se střídali, lidé to odnášeli a symbolizuje to doba. To, co je důležité a za to ukončení pro mě, je, že pokud na svoji historii zapomeneme, tak jsme nuceni opakovat.
Já nechci, aby jsme jo, za sebe, já nechci, aby se opakovala historie krvalačného 20. století. A proto si myslím, že má smysl mluvit o příbězích, jako je Čverna, které rozhodně nejsou černobílé a jsou velmi složité, potřeba je pochopit. Takže tolik za mě a nevím, jak se odpovědět. Velmi dobře, já jsem krásně na panu starostu na závěr si chystal to, že jste položili, je výborné a zavírá to ten kruh, který jsme tady měli, ta debata je o Janu Švermovi z pohledu Mnichova Hradiště, protože posledu to, jak se k němu místní obyvatelé postaví, to je na vás, nikdo to nerozhodne a já věřím, že tato debata taky je začátek nějakého procesu, věřím, že to je, jakoby, není naposledy, kdy se na této půdě, která je širší, není to jenom, že se někteří zajímají o Švermu, ale je to demokraticky zvolená reprezentace tohoto města se k tomuto tématu postaví čelem a za demokratických pravidel a demokratických principů umožní debatovat i o citlivém tématu, jakým je odkaz Jana Švermy, jak tady bylo ostatně prokázáno dnešní večer. Věřím, že tento proces nějaké debaty, která patří k demokracii a k vyrovnávání se s minulostí a patří k minulosti vůbec, tady bude v Mnichově Hradišti pokračovat. Děkuji, že jste vydrželi do pozdních večerních hodin a pokud budete chtít, tak ještě my třeba neutíkáme úplně hned, můžeme tady s vámi ještě hodinu mít. Děkuji místním organizátorům a zejména kolegům z muzea i z města. Mějte se moc hezky a shledanou. Jedné, děkujeme, že jste přišli. Bylo pro mě osobně ctí, že se tolik historiků sešlo zde. Děkujeme. Děkujeme také paní Kopolové, že dorazila. Děkuji vám, že jste na tak složité téma přišli. A současně bych vás chtěl pozvat k tomu, že pokud máte žízeň, tak jsme tam aspoň připravili vodu. Takže tam pro vás voda na viděnou někdy a vlastně omlčku. Před námi 17. listopad, ale navazuje to na to, že to znovu nějaká pro proměna naší republiky. A potom samozřejmě přijde.